určitě záživné. Tak, máme tady dalšího. S číslem 4. Opět neznámý verbíř, který se tady ještě nikdy neobjevil. Ročník 91. Kuba Juriga! Co mi řekl na Kubu? V první řadě, Kubo, všechno nejlepší. On má dneska narozeniny. On se sice směje, ale on moc dobře ví, jak to bude drahé. Tak, co bych na Kubu mohl říct? Kuba se teď vrátil z Ukrajiny. Tam pili hodně vodku. A má štěstí, že teda ještě tentokrát jsme vynechali dopingovou kontrolu, protože jinak by byl problém nalézt nějaké zbytky krve v tom, co v něm proudí. Jinak je zasnoubený. Galanku má stupes, on je z Bojkovic, a to vám bude určitě aspoň místním hrozně sympatické, aby se sešli někde na půl cesty, tak opravuju barák ve Vlčnově. To já myslím, že to je hezké. To si zaslouží potlesk aspoň od Vlčnovanů. Ještě tady něco mám. Kuba je pověstný milovník rautu. Topinka na dva prsty tataráku, žebra, řízek, lososek, navrch makronka, dá si na to koňáček a jde hrát. Tak to je Kuba, labužník, poživátor. Ale jak jsem se dozvěděl teda od kamarádů, je pravda, že speciálně před vyvrbováním se vždycky snaží trošku dodržovat režim, aby tady mohl skákat 3 metry vysoko. Kubo, uvidíme nedaleko Prostějova Vyškova, to je písnička, kterou si Kuba vybral a držíme mu palce, ať se mu ten jeho narozeninový večer povede. Kubo, všechno nejlepší. Nedaleko thank you.
kulturní. Děkujeme.